Čau lyžaři, je to tu zase, už se rozjela i Česká lyžařská střediska a my jsme dnes nechyběli na otvíračce Monínce. Na Monínce je od 26. října v provozu hotelová sjezdovka, kde drandí hlavně malí prckové a dnes se otevřela i horní kotva velké sjezdovky. V provozu je i provizorní půjčovna pod hotelem Monínec, takže si lyže můžou dospělí i děti půjčit až na místě a na oběd si můžete zajít i do hotelu Monínec, kde máte na výběr z několika hlavních jídel. Já doporučuji lívance s našlehaným tvarohem.